sbory, protože Akcent nakonec bohužel přijet v soutěži nemohl. Takže nás tady čeká poslední soutěžní vystoupení v odpoledního bloku. Chču! Už se je naprosto patrné, že se jedná o mužský sbor o 10 členech. Dal se dokupy v roce 2015 na Jirkovském Písňovaru a od té doby míří vzhůru jako raketa. Má za sebou více koncertů než zkoušek díky schopnosti všech členů zazpívat z paměti skladby, které předtím ani neslyšeli. Proč ale tak nezvyklý název? Co vám říká dnes už nepostradatelná Wikipedie? Bič je ruční pracovní nástroj tradičně určený k úderům za účelem vykonávání kontroly nad zvířaty nebo lidmi skrze způsobení bolesti nebo vyvolání strachu z bolesti. První biče vznikaly již v neolitu a sloužily primárně k lovu a chovu zvířat. Ve starověku se bič začal využívat také jako nástroj určený k trestání a posléze i vůčení lidí. Tolik Wikipedie. Dnes už tomu tak není a zvuk biče přináší zvířatům i lidem především potěšení. Nejprve by se totiž tento zvuk dal popsat citoslovcem chču. Repertoárem Go the Distance, Change the World a Scarborough Fair.
Change the world.